Československý národní výbor se ujal vlády! Hurá! Československo! To se musí zapít! No jo! A čí je naše Československá republika? A čí je Československo? Jen to pošlete dál! A čí je Masaryk? Masaryk! A čí je pomoc! Pomoc! Vy ti tak dál někdo pomožte! Moje žena rodí! Jeho žena rodí! Co se děje? No tak co budeme dělat? Nevíte někdo, jak se rodí? Ano, ano, tak to bude určitě v pořádku, v pořádku. Ještě před prázdninami uvedl Svitavský divadelní spolek Zaklep premiéru své zatím poslední hry, narozen 28. října. Nová vlajka, nová republika, nová doba, nový příležitost. Hra byla původně napsána pro pražský soubor CD94 a Svitavský spolek si ji upravil k obrazu svému. Není zde kladen takový důraz na hudbu a konec dostal pozitivnější vyznění než v originále. Je tam celý den zavřený. Někdy mám pocit, že jsem si vzala vládna. Stejně jako u všech ostatních představení je i zde autorem scénáře Jiří Janku, bratr režisérky Zaklepu Veroniky Řehkové. A proč si soubor vybral tuto hru? Jednak jsme se chtěli teda držet našeho dvorního autora, a jednak si myslíme, že tahle ta hra je aktuální, protože teď byly volby a myslím si, že Češi trošku uvažují o tom, co to je být Čech, a ta hra to češství trošku rozebírá. V roce 1918 se narodí kluk a je to vlastně průřez jeho 20 lety a je to zároveň průřez 20 lety naší první republiky. Já hraju Tomáše, který vlastně o tom je v podstatě celá ta hra. Je to ten narozen 28. října. V podstatě je to o tom, že ten Tomáš se vyvíjí, nejdřív je mu prostě 6, je to malej zlobivec a potom přechází, prostě dostává rozum, přechází do těch vyšších let a je to oproti tomu Jirkovi, který hraje toho jeho kamaráda, je to oproti němu takovej trošku rozumbrada, vždycky byl, to byl takovej rozumnější z těch dvou. Běž si pěkně hrát ke svému. Ale u nás to mě jsou jenom dospělí děti a já bych si chtěla hrát s váma. A na co bychom si s tebou asi tak hráli? Nevíš náhodou? Náhodou vím. Nemám jít tvoje mamletinka, že? No a co to je náhodou dost dobrá hra? To je tak akorát pro holky. Divadelní spolek Zaklep má vlastní pětičlennou kapelu, která pro toto představení nazkoušela originální písně z 30. let. Samotný herecký soubor má proměnlivý počet členů. Ten se dlouhodobě pohybuje okolo 10. Mění se podle toho, jak nám odcházejí děti. No. Měli jsme v souboru Filipa Svobodu, který odešel, měli jsme v souboru Romanu Hochmanovou, ta je teďka v Irsku, měli jsme ale v souboru i Alenu Brokešovou, která se rozhodla, že s náma už nebude spolupracovat. Přesto ale na našem představení byla a podporuje nás, což bylo moc milé. Záleží právě opravdu na tom, kdo to s náma vydrží, no. Ale vypadá to, že teďka máme dobrý zdravý jádro. Tak jsem tam vlastně 2 roky a doufám, že tam budu ještě hodně dlouho. V podstatě si od toho neslibu nic extra, ale protože divadlo je otročina. Je to fakt otročina ale když to dělá člověk pro zábavu a baví ho to, tak slibuju si od toho prostě to, že mě to bude bavit a to, že mě občas někdo pochválí a to mi stačí k radosti. Já kouřím bicinky jenom Kleopatry, tak to nic, já se podívám jinde. No jo, ale tak... Nasledanou. No ale ke konkurenci nechoďte, já se polepším. To je ta paní, to je nová sousedka. Máma říkala, že je to kurva. Co je to kurva? Jo, nevím. Tak to zjistíme.
ale tajně. A budeme mít tajemství, jak říkal Stejna, platí, platí. Tomáši domů. Celý dopoledne i odpoledne spí. Večer odchází do města a vrací se až nad ránem. A takhle to dělá každej den, mimo pondělí. A jak to všechno víte, paní domácí? A člověk si přece musí hlídat, co se mu v baráku děje. Mně nemusí nikdo nic říkat, já si umím dát pět a pět dohromady. Žádný slušný zaměstnání se neprovozuje v noci. Maminko, co je to tál, kurva? Kde jsi to řekl? Kde jsi to slyšel? Ježíš to... Dobrý večer, rodino! Ahoj, tatínku. Nazdar, syno. Dobře, že jdeš, Františku. Tvůj syn má velice zajímavé otázky, na které mu jistě rád odpovíš. Jistě, samozřejmě. Informační kancelář Davidek je tady pro vás 24 hodin denně. Klidně se ptej, Tomáši. Řekni Tomášku, tatínkovi, na co ses mě ptal. Tatínku, no? Co je to ta kurva? Cože? Kde to sebral? No, co nám řekne informační kancelář Davidek? No, to jsem sám zvědav, no. No víš, Tomášku, to je taková paní... Jaká paní? Ale no tak, jaká paní? Taková zvláštní paní to... Ano, zvláštní paní to je. A proč zvláštní? A jak zvláštní? Ale no, ona je zvláštní tím, víš, že dává lidem pusinky za peníze. Je to tak, maminko? No, když to říká informační kancelář Davidek. Tak, je ti to jasný, Tomáši? No, jasný, tati, děkuju. Vznikli jsme v roce 2004, 22. dubna premiérou naší první hry, což byla Cesta kolem světa, potom jsme dělali České Vánoce, potom Zajetí filmu a Narozen 28. října je naše poslední hra. Zatímco ty první hry byly spíš takové grotesky, tady tahle ta hra má vlastně nejblíže k divadlu. A je to první naše dlouhá hra, protože vždycky jsme se drželi toho, že budeme mít komedie, že tam bude živá muzika, tak Narozen není vyloženě komedie, i když je to úsměvná hra samozřejmě. V první hře, která se jmenovala České Vánoce, jsem hrál postavu Franty, což byl takovej trochu ožrala, abych to tak řekl. A teď to byla vlastně taková role, kdy už to nebyla převážně sranda, ale bylo to trochu vážnější, takže myslím si, že jsem trošku postoupil do vyššího levelu. Maminko,
Ty jsi to nejlepší kurva na světě.